Ahoj lidi, dneska jdu do Vrchlabí, do firmy Hobby G, kam jsem dostal pozvání, kde budou představeny novinky na letošní sezónu od firmy Giants Fishing, pak tam dál uvidím výrobky od Strabuka, od K-Carpu, bižuterie od Garnera a další značky, takže se na to hrozně těším. A dneska si i odsaď odvezu část vlastně sortimentu, který bude na novém obchodě a budeme jednat o nějaký další spolupráci, takže se na to hrozně těším. A za pár minut už tam budu, takže vám ukážu potom část, co vlastně odvážím a jak to všechno bude probíhat. Takže zatím. Tak už jsem tady. Už jsem vyrazil do firmy Hobby G. Tady jsou takovéhle haly plný zboží, všechno tohleto za mnou. A jdem se podívat, jak to tady bude vypadat. A jaký nám ukážou všechny novinky na letošní sezónu. Tak, jsme tady. Čau, Lukáši. Čau. Facebookový máš, Jasný, něco si natočím. Takhle to tady vypadá. To je vzorkovna jako blázen. Tyjo. Úžasný. Jo, to je ono. Je to správná značka. Teď jsem na vzorkovně Hobby G. Tady mi dneska ukážou všechny novinky od firmy Giants Fishing, od Strabuka, od Witchwoodu a od všech těch značek, ještě dalších, důrazním Bajtech, Garner a další značky. Uvidím spoustu novinek a ukážou mi celý ten sortiment. Ta vzorkovna je opravdu veliká, jo? Takže ono nám to chvilku zabere, než to všechno uvidíme, podiskutujeme, jaký jsou věci, co nás čeká v nadcházejících měsících. Třeba za zmínku stojí tyhle luxusní křesílka. Ukážu. Tyhle luxusní křesílka. Takhle to vypadá. Jo? Tohle to bude novinka. Od toho se slibuju opravdu hrozně moc. Jo, na to se opravdu těším. To bude v průběhu sezóny. Jinak samozřejmě standardně křesla, kterých známe. Jo? To všechno známe už. Jo? Je tady toho opravdu hodně moc. Takže tohleto si tady dneska ukážem a já přivezu samozřejmě nějaký zboží už na prodejnu, zbytek mi pošlou a budeme se mít na co těšit, si myslím. Tak a teď už mám naloženo. Mám plný auto zboží, zbytek mi pošlou poštou, protože to by se fakt nevešlo. To bych měl možná, já nevím na kolik, možná na 5 takovýchhle aut. To by bylo úplně bez šance. Ale to mi přijde v nejbližších dnech. No a máte se teda na co těšit, protože tam mám spoustu luxusních prutů, navijáky, domový kemping, opravdu bude toho hodně, vlasce dorazej, všechno. No a já teď hlavně musím nějak dorazit domů. Cesta je, myslím si, že docela vysolená, vypadá to velice schopně. Silničáři zamakali. No a čekujete na další zprávy, já budu zase něco natočím nebo nafotím a hned jak to trošku půjde, tak to otevřem a přijďte se podívat. Mějte se. Teďkon cestou domů mě napadla jedna věc. Sledujte mě na Instagramu, jsem tam vedený jako Top Rybařina a budou tam teďkon v nadcházejících dnech nějaký soutěže. A vzhledem k tomu, že jsem se teď dozvěděl, že mi teď momentálně začne dělat ceduly na nový prodejně, kompletně polepy a tohleto, tak vyhlašuju první soutěž. A to bude fotka nový prodejny zvenčí s novejma reklamníma cedulema a ta fotka musí obsahovat hashtag Top Rybarina a fotka, která bude mít nejvíce lajků, těch srdíček, jak tam jsou, tak vyhrává cenu. Vyhrává PVAčko
25 nebo 35 mm, záleží, do jaký bude chtít. A bude to PVAčko od firmy Giant Switching, dělal jsem na to recenzi, jestli jste ji četli, tak víte, že má skvělou rozpustnost v chladné vodě a je delší než konkurenční výrobky, má to 8 metrů, takže tam je to opravdu skvělý materiál, sám jsem si ho vyzkoušel, takže to si myslím, že dáme jako cenu a ještě k tomu dám navíc PVA. Jo, takže to je první soutěž na Instagram a hned jak dorazím do Chlumce, tak jsem zvědavý, hrozně jsem zvědavý, jak to bude ve skutečnosti vypadat. Ta reklama, ty reklamní cedule na té prodejně, samozřejmě já už jsem měl náhledy, už jsem si dokázal představit, jaký to bude, ale naživo to bude úplně něco, si myslím, jiného a jsem na to hrozně zvědavý. A hned jak dorazím do Chlumce, tak vám to tam taky nafilmuju nebo nafotím, no a kopnu to sem. Jo, takže já se zase odmlčím a hned jak dorazím do Chlumce, tak uvidíme, jestli je chytnu, jestli už to mají chlapi namontovaný nebo nemají, protože ty chlapi to mají zmáknutý, myslím si, že udělají minimálně půlku Chlumce, jo, Luboš Suchánku, ten tohoto má v malíku, takže fakt jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Takže za chvilku zase zpět. Tak, dorazil jsem na místo a koukám, že už chlapi na to makají. Tady to vypnu. Vemu si bundu a hned vám to ukážu, jak to vypadá. Žik. Vypadá to úžasně. A koukejte na to, už je to z dálky vidět. Tak to nemá chybu, Vypadá to líp, než jsem teda čekal. Ahoj. Jo, to by mohlo být. Vypadá to skvěle. Čau, Lubo. Čau. Já se tady natáčím, ale čau. To bys to někdy dělal, ne? Kolik jsi už to dělal? Nějaká to bude, no. Ty jo, hele, a tak jak je to dlouhý? No výborně. No teda, bomba. Hele, bomba. Já si to takhle tady dám. Ještě to teda není všechno, že jo? To je jasný. A koukám, strhávají se bývalý polepy. Ale vypadá to fakt teda úžasně. Takže koukneme na to z dálky, jak to vypadá. A myslím si, že až přijedete do Chlumce k Penny, tak to prostě musíte najít. Musíte to najít. Koukneme na to z dálky. Já si myslím, že v cajku. Dobrý, já teď jdu pořešit zase další věci, no a fakt jsem spokojený. Takže se mějte. Zatím, ahoj. Takže takhle to dělají profíci. Abych šel zavřít okno, ne? No, tam je asi pootevřený. Aha. Tak a než jsem podržel okno, tak to chlapi dolepili. Takovýhle výsledek.
Ještě dolů přijdou potom cedule další, ale to bude až v další vlně. Teďkon to hlavní, to, co dalo nejvíc práce, a pak ještě přijdou nějaký další cedule. Takže jo, takže to je dneska všechno. Teda aspoň doufám a zase v dalším videu mějte se, čau. A ještě jsem zapomněl říct, kdy končí soutěž na Instagramu o tohleto PVAčko a o PVA NIT od firmy Giants Fishing. Soutěž o tu fotku téhletý prodejny za mnou bude končit 19. února, takže fotka, která získá nejvíc lajků, srdíček na Instagramu, tak získává tyhle ty 2 ceny. A tohle to už je opravdu pro dnešek všechno. Mějte se a zatím čau.